Způsob, jakým Krištof Daněk proměnil ve Vítkovicích penaltu a dostal Pardubice do vedení. Ala Tonda Panenka ještě to vyšperkoval, bych řekl, že to otřel tu střelu o horní část sítě, že pod břevne. Já ti do toho skočím, je to fantastický. Já si myslím, že se mu trošku teď stáhly půlky. A úplně jistý si jako nebyl. Pak samozřejmě ta radost, super provedený, ale ten moment... Myslím, že kdyby se mu zkontrolovali trenky, tak jako nález bude pozitivní určitě. No. V ten moment, jak to stoupalo, tak si nemyslím, že byl úplně jako jistý. Jako. Stoupalo. Nicméně, Vláďo, věřil by si tomu, že to byla jeho první penalta v dospělém fotbale a že to udělá takhle? Ještě proti Baníku? Jako je pravda, že dřív se většinou kupoval buď doleva nebo doprava, teď máš ty možnosti tři, že opravdu můžeš zkusit i ten prostředek a často je to to nejistější řešení, takže troufnu si, je to odvážný, protože takhle mladý si dovolit to kupnout takhle, když nevíš, jestli ten golman zůstane, nezůstane, kdyby ti to chytil, tak jako mladý hráč, víš co, před těma staršíma máš trošku, nebo měl bys mít trošku respekt a tohle to nedá, tak bych tě vlastně nepochválil. No. Tak ono v Pardubicích moc starších jako není. Hráčů není, ale... Ale to ne, je to pravda. Ale můžeš si udělat blok jako psychický. A tak on si věří, tak on umí kopat, je dobrý hráč. Zvol, jak říkal Tonda Panenka, tak zvolil jsem to nejlepší řešení. Já jsem se s ním o tom bavil, s Tondou, o tom Velehradě. A on říkal, za mě to bylo jasně nejlepší, nejjednodušší řešení, jak dát ten gól. Jako kdyby ho nedal, kdyby Sepp Maier zůstal stát, tak Tonda Panenka byl ve vězení, podle mě. Někde. Možná by skončil v Ostravě. Ale v dole, ne? Možná by skončil v Ostravě, v dolích, jako, protože nevím, jestli by tomu to za komunistů prošlo tohleto. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.